Na stupiště číslo 4 terénní část projede vlak. Dbejte své osobní bezpečnosti. Rychlík číslo 10311 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 12:08 přijede na stupiště číslo 4 severní část. Rychlík číslo 10311 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 12:08 odjede od nás číslo 4, severní část. Je přistaven na stupišti číslo 7, jižní část.